Zdárek Park. Vítejte u dalšího videa. Tohle představení modpaku Fruit Ninja mod. Potom bych chtěl upozornit, že toto video bude na 2 kanálech. Ondřej Havel a Jiří Bosák. Přesně tak. Takže nehejtujte nikoho, pokud to najdete na tom kanále, tak a najdete to ještě u toho druhého. Nehejtujte, tohle video je společná práce, proto si ho dáme na kanál oba dva. Ano. Vidíte, že máme kreativ a už jsme si tu připravili menší zeď, na které budeme stavět vlastně. Nebo jak bych to měl říct. No, dobře. Takže pustíme se rovnou do toho pěkně od podlahy. Začneme u první věci, ta se skládá ze 3, jsou to hodiny. Ukážu vám je tady, postavím. Takhle vypadají, jsou veliké, asi 3 bloky to má. No? Vidíte 3 bloky, velmi velké. Můžeme se pustit do další věcí. Takže teď tady máme žaluzie. Je tu jedna chyba, což je mi líto, že zabírají celý blok, takže se k tomu oknu nepřiblížíte. Podívejte na tu animaci normální, jako takové otevřené a celé otevřené. Vteřičná výhoda je, že je to přes celý blok, takže tím nemůžete projít. Přesně tak. Tak to je na těchto žaluzích na prd. Dále je tu crafting table. Ježiš. Crafting table, to je pěkná věc, hodí se třeba do kuchyně, dáte takhle. Není to ten blok, je to jenom takováhle lišta. Další věc je kuchyňská linka. Takhle vypadá, když ji položíte. To je další věc. Když si zajdete sem, tak tu máte table, neboli stůl, který se hodí do jídelny. Pak je tam ještě jeden, který se hodí spíš do obyváku. Tak takhle vypadá. Další věc. Židle. Ještě ne, židle jsou až později. Máme tady tu skříňku, takovouhle, anebo je tu ještě jeden druh skříňky a ta je jako linka. Podlinková skříňka. Dál tady máme televizi, akorát, že na ní nic nehraje. Shodou okolností nám nechce fungovat. Marcha 1. Nevím, možná něco děláme špatně, možná vám to bude. Dále tu jsou pelíšky. Já nevím, asi jako pro miláčky nějaké. Pro nějaké kočičáky. Dál tady máme vlastně teda tu židli. Počkejte, já vypnu tu hudbu, protože tam mě na Minecraftu nejvíc iritovala vždycky. Trochu zvuky, ať vám to tam neřve ve videu. Tak můžeme jít. Je tu teda židle, jak už tady kamarád povídal. A můžete na ní aj sedět, výhoda. Je to opravdu... Už nemusíte sedět na schodech, jak se to dělalo ve vanile, podívejte. A nemusíte držet u toho shift, teda. Aha, akorát jsme dosud nezjistili, jak vidíte, je to bug, když dáte shift na tom, že mu prostě zajede zadek do židle. On spíš musel spadnout ze židle, ne? No, normálním světě. Jako nevíme, jak se z toho sesedává, tak tady můžete psat do komentářů. Pokud někdo ví, jak se sesedává ze židle, no tak to napište do komentářů. Takže co tu máme dál? Máme tu rádio, které chrčí a nefunguje, což mě taky mrzí. A když ho rozbijeme, tak furt hrčí vlastně. To je taky nevýhoda. Musíte odejít od tama a pak se zase přiblížit, protože to pak už se nebude bugovat. Takže další věc, tady máme vanu. V té je výhoda, že vlastně se v ní můžete aj koupat. No, ale nevím, proč ten chlapík leze v oblečení dovnitř. To mi přijde taky divné, podívejte. Bůh, že má nohy vlastně z vany. To je taky pravda. Je tu, jak drží tu vanu ve vaně, to je taky no, ale leze tam v oblečení, jako. Tak to zničíme, protože já fakt nezjistil, jak se z toho vylézává. To taky můžete psat do komentářů samozřejmě. Takže dáme sem vanu. A další věc je teda lednička a jsou 2 druhy ledničky, bude tam mrazák anebo normální lednička. A potom je tu ještě vlastně trouba a zbytek řekne tady. Je tu trouba, odpadkový koš a takový coffee table.
To je vlastně takový kávový stoleček, se hodí do obyváku, už jsem to zmínil dřív. Takže začneme pěkně o to. První je freezer jako mražák. Tak dáme. Vidíte i animaci, že se toto, a i tady je animace, dokonce jídlo vevnitř. Pak je tu cooker, to je ten. Výhoda, že v tom můžete pít z jednou tak víc věcí, jak v normální troubě. Ano, dáte tady uhlí a můžete pést dvoje najednou. No, pak je tady, neukazoval jsem ještě, je tu koš. Odpadkový koš. Opravdu do něj házet věci. Ano. A pak je tady teda myčka nádobí a pračka. Nevíme, co to je, jakože je tady uhlí, možná se v tom peče právě. Taky můžete psat do komentářů, protože jsme začátečníci tohoto modu. No, skutečně prostě nezvládáme to. Nevíme, točíme to jen tak. Uvidíme, co tady je dál. Ano, další věc, tady je skříňka s koupením a druhý umyvadel a záchod. Který fakt funguje. Ano. Udívejte, tady vám můžu ukázat skříňka. Škoda, že tam neudělali animaci, by to bylo moc pěkné. Pak je tady umyvadlo. Kuchyňské umyvadlo? No, to je spíš dřez. A pak je tady bathroom. Hele, kitchen a tady je bathroom, jako toto. Ani do jednoho si nemůžete ruce umýt, no ale pak je tady záchod, který fakt funguje. Jako tohle mě fakt překvapilo, já myslel, že to bude jenom okrasa, sice nevím, jak ten chlapík z toho sesedne, takže ho musíte rozbít. Taky můžete psát do komentářů. Už jsme zmínili, že to prostě nezvládáme, nevíme to. Ano. A další věc, co tam je, jsou vlastně střechy. 3 druhy střech a k tomu je vlastně ještě jeden blok. Jo, dobře, takže první je tento blok, cihlový jako střecha. Tady to nevím, co je hold, ale tohle je špička střechy, můžete ji takhle poskládat, když půjdete dokola. Tak, tady jsem položil chybně blok. Tak, je tu špička střechy. Dobře, už máme i tohle. To nemusíme ukazovat, není to nic zajímavého. Dobře. A další věci, co tu jsou... ale to určitě každý zná, prostě normální moubové, Squid, Ender Drag, a to. Dokonce i Blaze. Ano. Pak jsou tady jako teda armchair, což je ušák. Pak je tady jako sofa, to jsou ty gauče, to je jenom strany. Pak je tady takový a ještě strana. Tohle je takový prostřední. Můžu vám to ukázat, tohle je křeslo, fakt se dá sedět, sice nevíme, jak se slézá, ale... Takže zase můžete psat do komentářů, už asi počítáte nebo kolikáte. Pak teda můžete udělat takhle gauč třeba, ne, takhle zrovna ne, takhle, anebo můžete udělat tento gauč přesně takhle třeba prodloužený. A nebo ještě je tu rohový gauč, ten můžete též takhle udělat, třeba takhle uděláte, dáte tady roh. A připomínka, tyhle velké gauče jsou nejlepší v multiplayeru, když hrajete s nějakým kamarádem. Určitě, jako hodí se to a je to pěkná výzdoba jako do baráku. Dá se na nich dokonce i sedět a můžete se tak přešoupávat. No teda aspoň si myslím, že jo. Mohl bych dát timeset? Tak, není potřeba. Dobře, víme, už jsem ukázal gauče. Jo, dám tam teda ten čas, jak si chtěl. Tak, už máme zase den. Dáme se teda dále do tohoto zkoumání. Pak je tady teda komín, což je věc, která fakt v Minecraftu chyběla. Já si vzpomínám, jak jsme dělali ty tlusté velikánské komíny, které vůbec nevypadaly dobře. Tady máte takový komínek, malý. Ale do toho se Santa určitě nevleze. Pak do tohohle se Santa nevleze, tady nevleze ani Steve, ani noha mu tam nevleze. Dobře, ukončíme tu debatu o Santa Clausovi, který nevleze do komína. Tak jak jsme vám říkali, asi bude do komentářů hodně věcí, aspoň to tak vypadá teda. A my se asi rozloučíme. Ještě ne, chybí hromada věcí z modu. Jo? Je tady nějaké takové okno.
Moc brzo by se zloučilo. My neviděli všechno. To je. Pak je tady teda light, což je světlo. Takhle dokonce... No, teď by se nám hodila ta noc. Proč mám vždycky tak blbé nápady? Dívej. Fakt lampa funguje. Lampička funguje. Akorát můžete lidi psat do komentářů, že jako když tam máme ty pelíšky, tak jako na co to je, že to můžeme dávat jako pro nějaké lamp, což je jako lampa na venek, taková závislá. Taky vypadá třeba na nějaké obchody nebo něco pěkně. Já si vzpomínám, jak jsme vždycky dávali glowstone, když jsme ještě neuměli modovat. A teďka tady je lampička, stolní. Aha, to je table lamp. A tady od té vám ukážu jednu zajímavost, že ona by měla vést redstone signály, takže můžete třeba zapnout lampičku a mít tajný vchod, podívejte. No, já to dal úplně na prd. Tak, podívejte. Aha, tak už to opravilo. Omlouvám se za menší zdržení, opravili ten bug už. Můžete takhle prostě mít lampu třeba vedle stolu, na tamtom tablu, který už jsem ukazoval. Přesně. Když se podíváme, tak už se chýlíme ke konci, tady už nic není z toho módu, je to už všechno. My se s váma loučíme a těšte se na další video. Zdárek pak, jste párky, jsou dobré, vynikající.